Potřeboval bych papír a tušku, abych si mohl udělat seznam svých hříšníků. Chtěl jste říct svých hříchů? Ne, nechtěl. Nějak okolo vás mizej lidi. Odmítám dál vypovídat. Dvě vraždy ještě takovým způsobem. Nemůžem si dovolit žádnou chybu. Naší povinností není hledat pravdu, ale to, co prospěje našemu klientovi. Skutečný příběh. A teď si nesmíme svobodu. Československého sériového vraha. Co si myslíš, že mě budeš soudit? Nemůžeš soudit jenom Bůh! Ty budeš první, koho si venku špetnu ze seznavot. Jak praví písmo svaté, kdo z bez viny první hoď kamene. Případ Roubal od 26. novembra iba na Vojo.